Prošli jsme takovou skálu, jakoby. Se na ní vlezli a mě napadlo, že by to mohla být vesnička. Víte, kdo byl praotec Čech? Jak vystoupal nahoru Říp? To je úplně stejný. Hele, nebojte se třeba, že vám tam budou skvotovat bezdomovci? Jeden kámoš ze Čechy stal v válku. A jak by teoreticky vypadala ta válka? Oni by se napadali klackama, co já vím. Takže se nebojíte, že by někdo použil třeba napalm, což je... No a kdyby někdo pro vás chtěl pracovat, jaký musí mít kvality? Hodně jako stavět. Kdyby tam přišel, sednul na větev a hrál by na telefon, tak já bych je vyhodil. Ahoj, dneska tu máme dva kluky, kteří přenesli Minecraft do reality, dalo by se říct. Říkají si pracovníci na vesnici a jak už to jméno napovídá, tak staví vlastní vesnici. Jejich vesnice se jmenuje Bohemia. Asi si dokážete představit, že není úplně jednoduchý stavět vlastní vesnici. Mně je 24 a bych to se rozhodně nezvládl, takže smekám před váma, že v takto nízkém věku dokážete postavit vlastní vesnici a pracujete na tom. Já dokážu tak maximálně... Nic nedokážeš. No... Dneska se dozvíte, s jakými nástrahami se potýkají při stavění vlastní vesnice, na co si dát pozor, kdybyste třeba chtěli postavit vlastní vesnici a obecně v jaký té fázi, jaký jsou plány, jaký je průběh. Tady máme Romču. Čau. Tady Vendu. Čau. Zástupci pracovníků na vesnici. Tak jo, kluci, první otázka, která zajímala mě, bylo, kolik vám je let? Mně je 9. Mně je 10. A už takhle jako v údlém věku jste se rozhodli postavit vesnici. Hmm. A ten název Bohemians, odkud Bohemia. Pochází? Bohemia, sorry. Odkud pochází? No, my jsme se ve škole učili o prostě jako v středověku nebo o pravěku. O Keltech. A paní učitelka nám řekla, že Česko jako je Bohemia jako by Česko. Takže nás fakt napadlo, že by se to mohlo jmenovat Bohemia jako Česko, jakože to. Chápem. Takže Česko v Česku. Jo. By se dalo říct. Hele, já vždycky, když jdu kolem nějakého staveniště, tak tam jsou vždycky takový jako starší urostlí muži. Jaký to je, že ve svých 9 a 10 letech děláte takovou tu dospělou práci a stavíte vlastně vlastní vesnici? Jako... Je to těžký? Ani moc jako ne. Jako někdy jako je to těžký, někdy jo, někdy ne, ale takový jako středně, jako je to těžký, ale i není těžký, takže jako někdy je to těžký, někdy ne. Mohl bys říct třeba, co je nejtěžší? Nejtěžší je třeba jako, třeba prostě kácet nějaký stromy, vyhnilý, to třeba je těžký, protože my tam sekeru nemáme, protože my sekeru nepotřebujeme, my to kácíme klackama, protože to je jako, ono to není lehčí, ale... Prostě my do toho prostě jenom bouchneme a ono to opřený vojený strom a ono to ve měře vyhnilý jakoby ten strom, takže jenom do toho plácnem třeba klackem a ono to hned spadne. Chápu, já jsem právě koukal, že vy jste klackem dokázali porazit strom a mě to strašně překvapilo, že se vám to povedlo tím klackem. To bylo kvůli tomu, že byl teda vyhnilej zevnitř? Jo. A jako kolikrát do toho musíš praštit, aby se rozpadl třeba? Jako no, jednou hodně, nebo třeba 10krát? No, nevím, ale jako teď si to nedokážu jakoby představit, jak by jsme do toho jako plácali jako hodně, jakoby, ale třeba by se jako dalo třeba jako říct třeba tak 15krát, možná i trošku víc, krát třeba 30krát. Že 30krát bouchneš klaskem do vyhnělýho stromu a on potom spadne. Hmm. Zkusili jste někdy beranidlo udělat, že byste vzali ve více lidech jako jednu těžkou kládu a prostě to vzali všichni, jako beranidlo ve filmu, to jste určitě viděli. Ne, to jsme ještě neskoušeli. Jak vlastně vznikl nápad stavět zrovna vesnici? Proč třeba místo toho nehrajete hokej třeba? No, protože my jsme s Vendou už jako třeba rok jsme chodili do přírody furt. Každý den jsme chodili v létě do lesa, do nějakých opuštěných prostě, nebo do nějakých prostě jako lesů, kde prostě jsou nějaký třeba značky nebo to, že... Prostě tam byly kusy značky nebo nějaký železný prostě tyče a my jsme takhle chodili a pak jsme, že jo, my jsme si říkali, jakože nebudem hrát jako takhle jako sporty nějaký nebo to venku, tak jsme se rozhodli, že budeme prostě něco stavět prostě třeba v nějakých keřích nebo v lese, že by nás jako nutilo, by nás jako každý den třeba chodit někam hrát hokej nebo něco takového. A nás nejvíc třeba bavilo líst po stromech, kácet klacky nebo prostě lámat klacky ze stromu, stavět si baráčky a takovýhle. Takže máte rádi prostě tu svobodu toho, že si jo. Můžete dělat, co chcete víceméně.
Byl pro vás inspirací třeba Minecraft? Jako ne. A hrajete Minecraft? Já jo. Jo. A hrajete ho spolu? Ne. Proč ne? Já vůbec nevím. Můžete začít? Já hraju na telefonu teda. Si to můžete předpřipravit jako plán v Minecraftu a potom to realizovat i rolo, jak se říká, v reálném životě. Baví vás víc stavět něco venku, anebo v Minecraftu třeba? Spíš jako venku. A co si myslíte o takových těch dětech, který jenom hrajou jako hry na počítači a nechodí ven? Že toho prostě jednou budou litovat, protože že nebudou chodit ven a nezažijou prostě dětství a takovýhle. Že toho nezažijou moc. Máte takový spolužáky třeba ve škole? Máme. Kamoříte se s nima, nebo? Nebo protože hrajou furt na těch telefonech a tak se s nima nebavíte? No, my se s nima jako bavíme, ale prostě já bych jim nejradši řekl, že prostě je lepší chodit do přírody, než hrát každý den na mobilu prostě. Máte si o čem povídat s nima? Není to tak, že prostě jste všichni už hodně na jiný vlně v tomhle ohledu, protože vy trávíte jako ten čas venku, takže vám ty hry asi neříkají tolik a jim naopak jako asi tolik nepochopí to, co zažíváte vy venku. No, jako ono se s nima dá bavit, ale my se někdy bavíme buď o hrách, o autách a o přírodě, jako oni hrajou na telefon třeba každý den, ale nevadí jim příroda, ale prostě je baví hodně spíš na tom mobilu než do přírody, protože ono jsou na těch videích, se to zdá jako lehký, ale ono to je jako ve skutečnosti takový jako trošku těžší, no. Jako myslíš to stavení té vesničky? Jo. No a co všechno pro to musíte teda běžně podnikat, abyste ji postavili? Někde musíte ten materiál získat, že jo? Nějaký plánování tam musíte mít, ty dělníky vaše a tak, že jo? Tak jak to celý funguje? Ty to řídíš? No, jsi jako, takový prezident? No jako jo, protože z nás nikdo nechtěl být jako to, tak jsem si pak řekl, že bych mohl být já klidně, že mě by to nevadilo. Jako prezident vesničky? No. Spíš starosta. No. A Venda je tvůj zástupce? Jo. Takže vy dva jste hlavní ve vaší vesničce. Kolik vás je celkově? No teď dva zatím. To on se vám to trochu rozpadlo, že? Jo. Vy jste tam měli tu Rózu. A měli jste tam ještě někoho? Jo, Dominika a Ami. Domču a Ami, no. A dál nikdo tam nebyl. Takže vás bylo pět a teď jste Jo, teď jsme dva zatím. A co se stalo, jestli vám je příjemně o tom mluvit? Jestli nechcete, tak samozřejmě nemusíte. Jako ono, že mám toho bylo hodně, že se prostě prozrazovala ta vesnička, ale teď už se to moc neřeší. Jako. Pak jsme si o tom už řekli a teď je to jako už v pohodě, takže byli jsme jako smutný, no. Ale jako řekli jsme, že si můžeme postavit další, takže jakože ona že jo, jim to i řekla, oni ještě chodili za ní, protože oni se jako z těch velkých jako škol, nebo jako z té velké školy, oni tam chodili, oni se snažili někoho třeba jako najít, nějakého pracovníka, jsme chodili přes les a oni se ho vyhlídli ve křoví třeba, nebo odněkať a šli za ním. Počkej, takže jako nepřátelský vojska, prostě tajná špionážní síť sledovala vaše pracovníky, jako co dělají, kdy tam chodí, aby vás mohli zničit. Jo. Ona to řekla, protože ona už chtěla mít jako pokoj od nich, že jo, aby furt za ní už nechodili. Jo, takže oni jako vydírali v podstatě. Nebo jako, protože furt chodili za ní, ona kdyby jim řekla. Jo, takže nebyla jako, že vás chtěla zradit, ale prostě oni do toho donutili. No jo, že furt za ní chodili a prostě ona se snažila jako udělat, i my jsme byli zrovna schovaný v křoví, v takovém jednom, a jsme to viděli. A ona se snažila jít jinou cestou a oni prostě chodili, šli za ní a pak tam, že jo, došli. A oni pak, my jsme vám pak šli s Vendou a oni běželi ještě za náma zase. Takže, jako kdybychom to měli nějak vyklíčkovat, tak oni by stejně nás viděli, protože že jo, my jsme nebyli ani moc maskovaní, nic. A tak to musím říct, že pro Rózu mám pochopení, jestli ji tak jako natlačili, tak to bych se na ní asi ani tolik nezlobil, že jo. To byla donucená, no. To musíte prostě asi k té vesničce chodit ve skupině, aby se tohle nestalo. No. Ale to v téhle situaci, kdy vás napadají ty nepřátelé a vedou proti vám nějakou válku v podstatě skoro, tak bych fakt zvažoval nějakou tu armádní složku vesničky, no. Nějaký kasárny tam postavit. Klacky, kát strmy dobrý, ale můžete s nima i bojovat proti nepřátelům. No.
Že jo, my už jsme, oni teď jako poslední dobou, oni teď jeden kámoš ze tří chystal přežil válku, když jsme byli, my jsme měli dřív, ale nevím, jestli to platí, protože mě už ani nezajímá, jestli to platí, ale on chtěl jako válku, že by jsme měli jako my s ním a on ještě by byl proti našim spolužákům by byl. A my jsme řekli prostě jako, že my jsme řekli mu jo, ale pak už on stejně, on ani do toho bunkru jako pak nechodil ani ho to ani už moc nezajímalo, on na to úplně zapomněl a oni jako tam taky nechodili, ale oni by to určitě jako stavěli, každý den by tam chodili, kdyby jako to věděli. A on to řekl jeden den a už tam ani nešel do toho bunkru tam. A jak by teoreticky vypadala ta válka? Třeba, kdyby prostě on řekl, kdyby už si tam začali válčit někde třeba, tak já bych prostě, nebo kdyby se tam začali válčit, tak vím, že oni by se tam napadali klackama, to já vím, že tohle by se stalo, že by se tam hodně napadali klackama, protože klackama to je asi největší obrana, nebo takovýma těma, prostě keřema, nebo prostě jak jsou na tom takový ty lepkavý ježci, tak tím se taky asi po sobě by se s tím naháněli, protože ty ježci to tam roste hodně v tom bungru, jako v tom jiném, jak jsme měli mít tu válku, tak to tam rostlo hodně a takže určitě prostě bys tam hodně napadal těma klackama, těma ježkama, takže. Takže se nebojíte, že by někdo použil třeba napalm, což je plyn, který jako ničí lesy, aby se rozpadl. Není to jako takováhle totální válka. No. A scháníte teď nějaký pracovníky ještě nový teda? No, jako... Tak v budoucnu. V budoucnu, jenom teď to zkoušíme zatím sami to stavět, takže zatím jako teď dnes to nepotřebujeme do vesničky. No a kdyby někdo pro vás chtěl pracovat, jako být prostě dělník na té stavbě, tak jaký musí mít kvality? Co od něj požadujete? No, hodně jako stavět. Neměl by, kdyby tam přišel sednul na větev a hrál by na telefon, tak by hned šel prostě pryč. Třeba i kdyby tam byl jenom jeden den, nebo kdyby tam byl jenom 10 minut třeba, tak vyšel hned ven, kdyby tam si sednul na větev a začal hrát. My třeba, jako když tam přijeme, tak jenom třeba si musíme odpočinout, takže si koukneme třeba na nějakou hru, že jo, protože to, ale kdyby tam prostě hned přišel, hned, ani by nic neudělal, sednul se na větev, tak by šel hned ven. Takže si byste ho vzali a vyhodili. Jo. Koukáte se třeba na YouTube na nějaký podklady, jako třeba jak postavit něco? Ne. Takže všechno je prostě vlastně. Všechno to je v hlavě prostě. A co ty, Vendo, je podle tebe ještě nějaká vlastnost, kterou by měl mít člověk, který pracuje na vesničce? Aby to nevyzradil to tajemství. Jako to, kde je přesně ta vesnička? Jako to udělala Rauza, že? A chodili vám tam potom nějaký lidi? Jo, někdo tam teda přišel, když jsme tam byli naposledy, tak jsme tam někoho potkali a ještě předevčírem, myslím, jsme tam potkali, že někdo tam šel na procházku ze školy kamarádi a šli se tam kouknout. A my se třeba hodně bojíme, že to prostě zničí tu vesničku, tak proto neradi prostě, aby tam lezli, protože Oni by třeba tam mysleli, že ten vyhnilej strom není vyhnilej a kdyby na ní vleze, tak by třeba rupnul. Takže jako ono to je takový, jako že aby nám nezničili baráčky nebo jest takový jídlo. A nechcete tam udělat třeba nějaký plot okolo? No, to jsme jako, mě by to nevadilo, jako tam udělat plot, jako ono by to bylo dobrý, ale on tam je posed okolo toho, takže prostě my jsme se báli toho, že prostě ten myslivec, on by tam přišel a on by si třeba myslel, že to jsou pytláci, že tam prostě někdo hází, prostě jako tam zavírá zvířata, takže by to třeba roztral nebo něco takového, ten plot by dal pryč. Možná by to paradoxně ty lidi jako lákalo k tomu, se k tomu přiblížit, protože ten plot by byl vlastně viditelnější, že? Protože jakmile něco mám za plotem, tak bych se na to hned vrhnul. Hele, a když jste stavili s tou vaší minulou skupinou, byl tam třeba někdo, kdo to flákal? Jako, já myslím, že jo, ale teď nevím zrovna kdo, ale myslím, že tam někdo flákal, ale teď nevím vůbec kdo. Dominik. Doďa, ten jako, on si stavil hodně svůj baráček, ale mu to vždycky třeba spadlo, protože on si ho stavil na stromě a my jsme to stavili z toho vyhnilých stromů a on to byl takový blbý, že on si ho postavil nahoře úplně. A on si ho měl postavit jako dole, protože on tam si ho postavil
a on se ho stavil furt, protože on vždycky třeba na té větvi měl ten strom a mu vždycky sklouznul z toho stromu a furt, že jo, takhle ho stavěl a myslel, že ho stavíme na, prostě na zemi a děláme si okolo ní třeba nějaký zdi z kamenů a on měl ten baráček, to nebylo ani baráček, to bylo takový křeslo na stromě, jakoby, že na něm dokázal jenom sedět. A on spadl teda? No, ono to pak jako spadlo to a teď už... A on a byl na tom křesle, když to spadlo aspoň? Ne, nebo on byl... On byl pryč. Ne, on byl jako vždycky seděl mezi těma větvy, on tam byl takový rozvětvý a on mezi tím jako stál a on to vždycky mu to sklouzlo, zase tam to dal, opatrně tam vylez, sednul si třeba a zase mu to uklouzlo. Zase mu to celý spadlo, takže mu to takhle furt dokola padalo. Hledíte nějak na bezpečnost? Máte nějaký jako základní pravidla, který se dělají, který se nedělají? Takže máte spíš takový vzájemný pochopení toho, že někdo prostě, snažíte se tam chovat bezpečně spíš. Hele, a kdo potom bude všechno v té vesnice bydlet, až bude hotová? Vy dva, nebo chcete tam i někoho jiného třeba? No, to ještě ani jako nevíme, ale jako to se ještě uvidí jako v té budoucnosti, kdo by tam mohl být. A jaký vlastně chcete mít velkou? Asi jak teď je, jak je teď, ale my máme jako ještě jednu, teď máme jako dvě vesničky, jednu jsme si našli, ale tam jsme... To za chvíli bude město dokonce třeba. Jo, my jsme ji našli, tam tu, ještě tu, takže my jsme to jako spojit, jakože bychom třeba nějaký, třeba z té první, nebo z té druhé vesničky bychom nosili, nebo to už je jako bunkr, to není už jako vesnička, kdybychom nosili... nějaký třeba klacky do té naší jako původní vesničky a jako tak, no. Plánujete to potom třeba prodávat ty stavby tam, že by se tam někdo nastěhoval? Ne. Protože víte, kolik stojí třeba v průměru dům dneska v Česku? Třeba 500 000. To třeba to... mnohem víc, tak 10x víc klidně, podle mě od 5 000 000 víc, takže podle mě sedíte jako na dobrý investici. Jako kdybyste udělali třeba panelák tam, no, tak jako to byste mohli prodat za velký peníze, že jo? A za ty peníze pak můžete stavět další vesnice. My jsme to jako plánovali si to nechat, že bychom tam někdy třeba, až budeme trošku větší, třeba v 15, tam udělali nějaký přespávačky ve stanu, nebo prostě nás zajímalo, jak by tam vypadalo prostě v noci. Mě to hodně zajímalo, jak by tam vypadalo, jestli tam chodí nějaký zvířata, ale když jsme tam šli třeba před měsícem, tak tam byl zajíc, vyběhnul, takže jako tak nějaký zvíře. Můžete udělat zoo tam i. Můžete tam nahnat turisty a vybírat vstupní poplatky. Můžete to udělat jako v Benátkách, tam jsou poplatky už jenom do toho města. Takže prostě jako my bychom chtěli s Prokopem investovat možná do vaší vesničky, protože nemovitosti jsou teď vhodná investice, si myslím. Ale o tom si promluvíme, až to dotočíme, ať tady. No, ale fakt jako kdybyste udělali panelák velký a prodali jeden byt v paneláku, tak to by bylo peněz dost. Co byste udělali, kdybyste teď získali hodně peněz z toho? Dejme tomu, že byste prodali 3 domečky ve vesnici, takže byste měli strašně moc peněz. Měl bys třeba 15 000 000. Tak bych asi jako udělal ty lepší domečky, že bych prostě dokoupil takový ty dřevěný domečky třeba na filtraci nebo na něco takovýhle. Já bych to dokoupil a postavil bychom to tam, těch třeba víc domečků by tam bylo a hodně třeba na domečky a na nějaký základy třeba. Jako. Takže bys to investoval zpátky a takhle bys množil pak ty peníze ještě víc. A pro sebe něco, nějakou maličkost nebo nějakou velkou věc? Je to hodně peněz. A co jako? Já jsem nerozuměl. No jako jestli bys si něco prostě jako koupil. Jako kdybys prodal ty domečky a investoval bys to zpátky, měl bys nový domečky, ještě by ti něco zbylo, jestli nějaká věc, co bys koupil. No, tak, třeba 1 000 000 by ti zbyl. Tak asi bych tam nechal třeba nějaký zkrátit stromy nějaký, od nějakého dřevorubce a ještě bych tam třeba nějaký auta nebo prostě něco takového. Jako komunitní auta, že by tam každý mohl si vzít jakýkoliv auto a mohl by s ním odjet a pak zase přijet. A co ty, Vendo, co by si udělal s 15 000 000 z prodaných bytů? Je to podobného jako Románek. A kdybys to měl využít jenom pro sebe, tak co by si skoupil? Asi Lego. Za 15 000 000. Jo. To by bylo hodně lega, to byste mohli postavit další vesničku z lega potom.
Ale Lego je bytelný, to by šlo. Oni už postavili dům z Lega, někde jsem to viděl. Co? Fakt postavili nějaký, jako co? Fizi. No fizi. Jo, ten taky. Jo, ale jako normálně jako z toho malýho, že jo. Strašně hodně kostiček udělali a udělali z toho dům. No já jsem doma zkoušel z Lega postavit dům, ale já jsem to nepostavil, mě kamarád postavil kadiboudu. Z Lega? No jo. Jak velkou? Třeba nějak takhle velkou. A jsou tam dva záchody v tom. K to ve vesnice asi nevyužijete, ne? To je ne. Malý. Hele, a nepřemýšleli jste, že byste třeba udělali nějakou veřejnou sbírku, aby vám lidi mohli přispívat na stavění té vesničky? Ne. My si to jako stavíme jakoby jako sami a jako přírodně, jako to větví. Takže nechcete peníze od ostatních. A nechcete, protože si myslíte, že to zvládnete sami, anebo prostě nechcete jako žebrat od lidí peníze? No, jako žebrat od lidí, jako to, já teď, že jo, vybírám ty peníze na tu, jak skořila ta třídička odpadu, takže jako, že bychom si to postavili jako sami spíš, jako. A kolik jsi už vybral peněz? 60 korun jenom zatím. Na třídičku? No jo. A pan starosta tam u vás o tom ví, že také sbíráš? Ještě ne, my mu to chceme dát jako překvapení. To je s kým. A co se vlastně stalo v té třídičce? Já to právě ještě vyšetřuju policajti, ale prej, že nějak jako začal hořit nějaký balík a on se do toho odpadu jako v té třídící lince, on se do toho odpadu nějak to a on to pak začal ještě víc hořet, že se to zamíchal do toho odpadu, pak to začalo hořet celý. Přijalo hodně hasičů? Asi 21 hasičů tam bylo. Co jsi počítal? No, on to počítal kamarád, já ne. A ty jsi to taky viděl? Jo. Jo, ale přišel jsem tam až po chvíli. Jo, po chvíli. Nechcete třeba jí mít pomoc to stavět zpátky, opravovat? No, jako to by bylo dobrý. Jako zkušenost už máte, očividně. Hlavně byste pak měli i zkušenost jako se stavením třídičky odpadu a mohli byste ji udělat u vás tam ve vesničce, že jo? Hele, a přemýšleli jste třeba, že uděláte v té vaší vesnici nějakou jako kanalizaci, že tam budete mít třeba záchody a tak, nebo prostě je tam strom a pohoda. Co třeba kino? To ne. Divadlo? Nic. Bazén? Bazén, to maximálně kam do jezírka se vykoupat. Lezecká stěna? Ne, maximálně stromy. Bungee jumping? Ne. Co dál tam třeba může být? Autobusový nádraží? Ne. Vlakový nádraží? Ne. Letiště? Ne. Vojenský letiště? Ne. Vojenský prostor pro nakládání nábojů? Ne. Úložiště radioaktivního odpadu? Ne. Studio na podcast? No, to asi bych si tam dal. To by se mi líbilo. Yeah. Jadernou elektrárnu? Ty teďka zažívají taky boom? Jako jadernou elektrárnu? To by možná, mě by to nevadilo, ale jako na to by nebylo moc místo, maximálně na poli to udělat, ale tam jezdí traktor asi, takže nevím. Hele, nepřemýšleli jste, že byste tam třeba u vás udělali i třeba například vězení? Že byste si tam udělal nějaký zákon, ne. Že kdo bude moc hrát na telefonu, tak šupuje tamhle jako do vězení, protože zlobil. Třeba na 5 minut. Do vězení. Jo, no tak jako to by šlo už. To by potom pracovali líp, podle mě, ty zaměstnanci. To by bylo asi v rozporu s nějakou kolektivní smlouvou. To je úplně jedno. A když vás bylo 5, měli jste tam už i odbory těch pracovníků? Měli nějaký seskupení proti vám? To jakože ty zastupují ty pracovníky a jakože snaží se vyjednat lepší podmínky. Že by jeden přišel za tebou jako za starostou a řekl, hele, my chceme pracovat 2 hodiny a potom 20 minut odpočívat. Ne. Nebo nesedalo se to ještě ani jednou. Ne, ani stávka vám nehrozila. Ne. Kdyby se to stalo, jak byste to řešili? Tak. Kdyby se prostě spouřili ty zaměstnanci, že mají špatné podmínky a že nebudou stavit, dokud se to nevyřeší nějak, tak jak byste postupoval? Tak já bych je vyhodil. Jak bys postupoval ty? Já bych se mu řekl OK, jako, a pak by se možná zlepšili v tom pracování. Takže vy se tak dobře doplňujete, protože vy na to každý máte trochu jiný názor, takže byste měli spolu debatu s vedení. Třeba byste došli k nějakému společnému rozhodnutí, protože kdyby jako jste je vyhodili, tak už tam nikdo nebude. Což zatím nevadí, ale jestli tam budete stavět třeba letiště nebo jadernou elektrárnu jednou, tak... To by nás potřeboval být víc. A nebo třeba to vězení, tak tam musí být nějaký bachař, že jo?
aby hlídal. No, ty pracovníky možná budete potřebovat do budoucna. No. Jestli to chcete jako víc rozjet, ještě jste říkali, že máte tu druhou. Jo, no. Tak by se to hodilo, no, bych doporučil asi. Prostě já je tam klidně přidám, ty, co tam byly, ale prostě musí se polepšit. Nechtěl bych, aby prostě oni by řekli, jo, už to nikomu neřeknu, a stejně by to třeba řekli, to už bych jako třeba nechtěl už. Jako, to bych si poradil jako s tím sám, s tou vesničkou, klidně z Vendu. Hele, a nebojte se třeba, že vám tam budou skvotovat bezdomovci? To je jako, že vám tam lez nějaký bezdomovec a neoprávněně obydlí ten domeček a bude dělat, že je jeho. Jako aspoň jako, že ty bezdomovce, jako mě by to nevadilo třeba, ale tak prostě, že jo, když už by tam vlez, tak ať si třeba vleze do nějakého domečku a prostě se něčím přikryje prostě. A taky by mohl třeba potom pomoct se stavením za to, že jo. To by bylo dobrý, no. Ten by byl rád, že si může někde přespát a zadarmo by pak pomohl. Karol IV. Také nechal postavit hladovou zeď na Petříně, aby měli chudí lidé práci a mohli jim za to platit, že bys byl vlastně Karol IV. Lákalo by vás být král? Chtěli byste být radši starosta vesničky nebo král vesnice? Starosta. Starosta. A proč ne král? Protože mě to, jakože už by to bylo takový, jakože... Už je to moc? Ale zase by si věděl třeba, že tvůj syn nebo dcera tak bude taky král nebo královna, by si jim zajistil prostě to místo. Protože jinak by to, jako je, to je volená pozice, že jo, starosta. Takže neláká tě to zařídit si svoji dynastii? Neláká. A tebe to láká? Ne. Neláká tě třeba převrat? Chtěl bys být ty starostou? Starostou, jo. Měli jste tam už jako nějaký volby třeba? Nebo jste prostě řekli, já jsem starosta, Venda je můj zástupce a... Volby tam jako nebyly, ale jako já jsem si říkal doma, že oni, že jo, nikdo tam nechce být, jako by to, že Venda, že ho nechtěl být starostou, že to, a pak chtěla být Roza, ale že starostkou. No, starostkou, ale pak jsem si řekl, že tady budu já, že, ale nebudu jako takový ten starosta, který bude mít velký křeslo, prostě, že budu starosta, který bude prostě jako taky stavět, jako že to nebude poznat, že jsem starosta. Že budeš takový lidovej prostě. Jo. Třeba ale v Římě to fungovalo tak, že vždycky tu jednu pozici zastávali dva lidé. Že tam byli jako konzulové a vždycky pracovali ve dvou. Že měli stejnou pravomoc vůči sobě. Že by to bylo takový nejvíc fér. A dobře by se kontroloval. Kdyby ses ty zbláznil, začal být zlej starosta a ty by si zůstal normální starosta, tak by se to prostě vyřešilo. Tak abys byl diktátor jako městysu vašeho. Ale a Roza se snažila o to nějak víc, aby byla tou starostkou? Jako, ona se nesnažila, ale pak, že jo, jak Venda nikdo nechtěl být, tak ona chtěla být, ale že jo, ona pak, že jo, tam moc jako nechodila, jsem tam chodí jako spíš my dva, jako, takže jsem si řekl, že by to bylo jako takový, jako, že starostka, která tam nechodí a to, protože tak jsem si řekl, že bych třeba mohl být já, když třeba Venda nechtěl. Jasný, jo. A vy jste nejlepší kamarádi? No a bratranci jako přes kůl. A rodina. No tak to máte tu dynastii, tak to buďte králové, že jo? To už máte půlku hotovo. Využili jste něco, co jste se naučili ve škole k stavění té vesničky? Pomohla vám škola k tomu, co teď děláte? Jako jo. Třeba, když jsme koukali na... jak si stavěli baráčky v pravěku, tak nás taky takhle to. Tak jsme se jako řekli, z čeho to stavili třeba. A tak jsme si, tak prostě nás taky, takže to můžeme zkusit, tak jsme to taky zkusili třeba nějak. Z čeho to třeba stavili, co jste zkusili? Třeba ze dřeva to stavili a jenom ze dřeva nějaký takový ty malý baráčky, nebo z kostí, ale z kostí jsme to neskoušeli. Nenašli jste dost kostí. Ještě nebyla ta válka. Jo, to je pravda. No a chtělo by se vám bydlet jako v domečku z kostí? No jako prostě bál bych se, protože ty kosti by byly tvrdý, že by se sesunulo jako na mě, takže to bych se třeba hodně bál. No a jako neměl byste třeba blbý pocit z toho, že spíte mezi kostma? No, já bych... Záleží, z čeho ty kosti jsou, že jo? No, jo. To je jasný. Tak lidský kosti. Z Kauflandu z kuřete.
prostě bydlet mezi kostma. Třeba mě by prostě jako mezi lidskýma kostma, tak to už bych jako, to už bych si připadal jako prostě nějaký bezďák nebo blbec, nebo popelář, který ho vyhodili. A jako třeba mezi třeba mamutíma kostma, to už by mi jako, jako to už by nebylo takový hrozný, ale mezi těma lidskýma to už bych si připadal jak blbec strašný. Ale kdybyste to by si... bylo jak v Paříži v katakombách. No, teď jsem chtěl říct, že kdybyste si udělali znáte kostnici, tak to by jako pro turismus bylo velký. To třeba v Paříži mají katakomby, že jo? A turisti se tam sjíždějí a... No, ale tam je zakázané. Ale vy moc nechcete ten turismus, že jo? Mm. To chcete mít pro sebe, že? Mm. Tak to nepotřebujete. Privátní kostnici. Mm. Ale mě teď, já ještě odskočím zpátky k té vesnici, mi napadlo, my jsme se tady bavili, že jsi říkal, že jsi tam chytil nějaký tři klíšťata, když jsem stavěl. Jestli by se ty klíšťata nedaly použít jako biologická zbraň proti těm nepřátelům třeba. No, jako kdyby jsme nachytali hodně klíště do sklenice. A natrénovali je. No, tak by to možná, jakoby, jako ono by to bylo jako, taková jako zbraň, že prostě by se vypustili jako zbraň a prostě oni by pak chodili za těma lidma, kteří to chtějí zbourat. No právě, no. No a vlezlo by jim to za tričko, všechno a to, že jo, vždycky, když tam třeba sedíme na, tak, na větvi, tak vždycky mě takhle po ruce leze vždycky třeba klíště, ale já ho vždycky dám třeba pryč, z toho všimnu. Nebo třeba komáry, ty se i rychleji pohybují. Hmm. No. Neviděl jsi třeba hada, nějakou úžovku někdy tam? Ne. No, hady jako, hady tam nejsou žádný. Ani nějaký divoký prace třeba? To jsme neviděli. Hmm. Ani srnku? Srnku ne. Protože respektuju, že už je to vesnice a nechodí tam škodit. Protože jo, ona tam, když jsme tam ještě nebyli, tak to bylo jako takový, jakože to bylo takový, bylo to, jak kdyby tam prostě někdo dřív tam prostě, že on tam je takový malý plac a uprostřed toho placu je takový velký strom a tam jsou ty vyhnilý a byl tam takový zarostlý a teď když, a on tam vypadalo prostě jako nějaký opuštěný a teď když tam přijde místo našich třeba baráčků, tam byl jenom nějaký keře a bylo to zarostlý, celý obrostlý a teď prostě když tam přijdou ty zvířata, tak vidí, že už se tam celý změnil, že už tam nejsou takový ty stromy, že už tam někdo prostě chodí, jakoby. Vidíš, že je to vaše teritorium. Tak jo, to by bylo všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Odkazy na naše sociální sítě máte v popisku. A chlapci by chtěli pozdravit ještě svoje spolužáky a kamarády, tak můžete pozdravit. Tak já bych chtěl pozdravit Matyho, Doďu a ještě bych chtěl pozdravit Dimiho, mýho kámoše z Ukrajiny ještě. A ještě bych chtěl pozdravit to rodiče, který mi s tím pomáhají hodně. A prostě všechny kámoši ze třídy, který mě v tom třeba podporujou a to. Takže můžete být rád, že jsem vás aspoň pozdravil. Mluví prezident. Ale chceš pozdravit jak někoho konkrétního? No. Já jsem se vás chtěl ještě zeptat, jak vás vlastně napadlo natáčet to stavění té vesničky? Berete si to nějak, když vám někdo napíše nějaký negativní komentář? A co si o tom myslí vaše rodiče? O tom, že jste takhle teďka slavný na internetu? Bude další díl Romča psychouš na koloběžce? Jo, to jsem taky plánoval. A jak se vám povedlo najít teda tu vesničku nebo místo pro to, kde postavíte vesničku? Jsou lepší bombony anebo cvrčci? Asi ty cvrčci jsou lepší. Jsou takový neobvyklý děti. Místo počítačů a telefonů si hrajete venku, místo bonbonů jíte cvrčky. Je to zajímavý.